Vítejte u dalšího videa. Dnes si spolu otevřem po druhé na kanále Fotbal a to Blasterbox Panini Prism 2020-2021 Premier League. Takže když jsem se rozhodoval, co otevřem na kanále, jaký fotbal, protože Panini mají větší výběr, dokonce i Tops dělají fotbal, je tam samozřejmě anglická liga, německá, italská, španělská a mnoho dalších, plus ještě Tops dělají Champions League, pak tam ještě je reprezentace a mnoho dalšího, tak jsem přemýšlel, co teda otevřu. A samozřejmě Prismky, je jedna z mých nejoblíbenějších sérií a Premier League je moje nejoblíbenější fotbalová liga. Letos jsem docela dost koukal na Premier League. Ono celkově, pokud bych se měl dostat nějaké své historie fotbalové, tak začal jsem koukat na základce, na období, kdy tam vlastně byl Thierry Anry v Arzenálu, kde tam měl kolem sebe Vieru, Pirla, Berkampa a mnoho dalších. To byl asi vlastně vždycky můj první tým, kterým jsem strašně fandil. Pak samozřejmě ERA kolem Ceska Fabregase, Adebayor, Van Persie a mnoho dalších. Pak jsem fandil do chvíli ještě i Liverpoolu, kde byl Fernando Torres, Xabi Alonso a další hráči. Dá se říct, že prostě jsem nějak tak střídal vždycky ty týmy, ty, co byly jako top, neměl jsem nikdy nějak úplně jako ten tým, kterým musím fandit, jak to mám třeba v hokeji nebo v basketbalu a tak a dá se říct, že i docela dost, že vždycky jsem fandil Real Madrid. Vždycky, když byl třeba jako Real Madrid versus Barcelona, prostě to derby, El Clasico, tak vždycky jsem fandil Real Madrid, tak to jsem měl vždycky ve španělské lize Real Madrid. V poslední době se mě ale v Premier League nejvíc líbí Liverpool. S Gabčou jsme se teď nedávno dívali na finál Ligy mistrů. Gabče je vlastně dlouhodobá faninka Liverpoolu, takže pro mě to byl takový trošku zajímavější derby, protože fandil jsem jak Realu, tak i Liverpoolu, takže chtěl jsem vidět prostě pěkný fotbal. Nakonec vyhrál teda Real Madrid ale říkám si, že pokud by měl teď někoho začít sbírat, tak nejspíš to bude obránce v Liverpoolu Trent Alexander Arnold, protože ten hráč se mi strašně líbí, jak hraje, skvělé brání, dokáže přihrát a prostě já jsem ten fanoušek těch obránců. Takže tady ten hráč mě nějak jako v poslední době dost oslovil, takže uvidíme zde nějakého vytáhnem. A co nás tady bude čekat tady v tomhle tom boxíku, blasterboxu, takže bude tady jedna Mred Mosaic Prism a máme tady šest balíčků po čtyřech kartách. A dál pak by tady měla být jedna Green Wave, a plus jedna další prismka, takže pokud by byla nějaká silver prism nebo něco dalšího, tak uvidíme, no. Je tady šance teda i na podpisovky a díval jsem se, že tady můžou být i takový ty velmi oblíbené Kaboom, které jsou takové strašně oblíbený v Americe. Takže to by bylo víceméně na začátek všechno, pojďme se podívat, co tam budeme mít. Tak tady mám valíčky. Tak, tady máme našich šest prism balíčků, tak pojďme na to. První balíček. Tak jsou to opravdu linky balíčky, čtyři kartičky. Tak uvidíme, jak začneme. Máme tady Bisouma a je to Brighton. Pak tady máme zelenou ruky Mateus Pereira. Takže Mateus Pereira z West Bromwich Albion nováčkovská kartička. A to by měla být ta Green Wave, jestli se nepletu. To bude nejspíš ta Green Wave, takže tady máme Green Wave. Dále pak tady máme Sadio Mane, Liverpool. Lis Mauset. Takže Lis Mauset, Sheffield. Tak, pokročujeme dalším balíčkem. Tak a tady máme Harvey Barnes. Tady máme si obrácenou nějakou paralelku, to bude ta muzeik nejspíš. A je to Erzi Konsa. Takže Erzi Konsa nebo konša Aston Villa. Moc krásná kartička. Tady máme Goldmana Eduard Mendy, nováčkovská kartička že Mendes, Chelsea. A pak tady máme ještě Oriol Romeu. Takže Oriol Romeu. A to je Southampton. A můžeme pokračovat další balíčkem. A tady je Mark Noble. A insertní kartička Instant Impact Lucas Digny nebo Dign. Takže Instant Impact, ty můžeme znát z basketbalu, na této kartičce jsem otevřel Jamorenta v basketbalu, tady máme Lukase Digniho, Everton, takže insertní kartička. Pak tady máme ještě Jonio Shelby, nebo Jonjo, se omlouvám, s ty jména nebudu znát úplně všechny. A tady máme Pierre Emerick Aubameyang. Pierre Emerick Aubameyang. A koukám, že má teda pěkně naražený rožek, takže to není moc pěkné. Takže Arsenal. Tak, poslední třeba líčky jsme v polovině. Tady máme Joa Mutino. A Riyad Mahrez, opět na třetí Green Wave. Takže Riyad Mahrez, Manchester City, to už je moc pěkný. Z Manchester City. A pak tady máme ještě nováčka Denis Odoi. Takže Denis Odoi, Fulham. A posledně máme David De Gea, Manchester United Goldman, takže David De Gea. A můžeme na poslední dva blíčky. Další nováček, Stuart Dallas. Pak tady máme Dele Ali. Calum Wilson a Marcus Rashford z Manchester United. Tak to jsem měl base pack. Tak a poslední balíček. Tak uvidíme, že se tam ještě povede nějaká trefa. Alex Iwobi. A inzertní kartička Emergent. A je to Gyro Raidwald. Takže Emergent. Jairo, nebo Jairo. Ivan Cavaleiro, Ivan nebo Ivan, Fulham a poslední kartička je Andros Townsend, takže Andros Townsend z Crystal Palace, tak to byla naše poslední kartička. A tady to máte, to byl blasterbox, Box Panini Prism Premier League 2020 21 v boxíku jsme našli nějaký nováčky, konkrétně tři jména a je to Mendy, Brankář, Odoji a Dallas. Dále pak jsme tady našli nějaké inserty a paralelky, začínáme insertem Instant Impact a je to Digny. Dále pak jsme měli Emergent na insertní kartičce a to je hráč Redwald. Dále pak jsme měli tady tu Green Wave, ty se povedla dvakrát. Nováčkovský hráč Pereira, West Bromwich, takže Pereira. Pak za Manchester City Mahrez, to určitě moc pěkná karta. A pak finální tady tato ta Red Muzek. tak to byl Ezri Konsa, Konša, Aston Villa, a to by bylo pro dnešek vše, doufám, že se vám toto video líbilo, nezapomeňte mrknout na náš shop www.marasportskards.cz, všechny kartičky tam naleznete skladem, já jsem z tuto rozbalovačku užil prostě prizemky, to je úplně nádhera, jak fotbal, tak i basketbal se mně hrozně líbí, tak já doufám, že se vám tohle to video líbilo taky, v budoucnu doufám, že vám budu moct představit další nějaké produkty, zatím se mějte krásně, Ciao.